Máš hlad? Jo. A nejhorší je, jak mám strašně asociovanou tu reklamu a chtěl jsem na to skoro odpovědět tím stylem. Proč to řešíme? Jakým stylem? Jakože by si dal Snickers? No. Teď to všichni ví. Ale abych si dal spíš Mimino třeba. Zdravím lidi, já jsem Martin Rota a tohle je Patrik Kořenář. A dnešním sponzorem je předstírání, že nemám tušení, o co jde, ačkoliv samozřejmě tohleto téma znám, protože nejsem nějaký to idiot, který neví o těch věcech. No a dneska řešíme. Já tě dneska budu informovat, Martine, o úplných novinkách, stejně jako diváci, kteří netuší, co přijde. Takže já ti povím příběh pověz. O jednom francouzském chlapci, který měl sen. A on měl sen, že se nají. A tak žral a nikdy neměl dost. Až umřel. Nicméně, abych to rozvedl. Tady ten chlapec, kterýž to je znám podle pod svou přezdívkou Tirard, bych řekl, že to byl Francouz a píše se to Tirard s dvěma R uprostřed, těžko říct, jaká je výslovnost, tak je asi nejslavnější takový případ, který je i potvrzený doktory, který ho měli v péči, lékaři, armádními taky do určitý míry. A je to zvláštní případ, protože on jedl hodně moc, opravdu hodně moc. Jeho fyzický vzhled byl tomu přizpůsoben pouze tím, že měl jako takovou větší pusu, jinak vlastně nic extrémně zvláštního. A kromě toho teda, že v pozdější době, po tom, co už jedl velice dlouho, tak i se neustále potil a velmi zavánil, protože byl velice znám. A mimochodem taky Tirard se počítá, že on je to součástí jakoby úsloví bonbon Tirard, což byl něco jako výraz pro jako velký výbuch ve francouzštině, taková fráze, a zároveň to mělo to vycházet z toho, že on velice prděl. Prostě hodně prděl, hodně jedl a hodně prděl. No a nicméně to, když mluvím hodně jedl, tak opravdu mluvím v tom, že on skutečně byl například schopen, už ve svých raných letech jako jedl porce pro celou rodinu a oni ho dokonce rodiče museli vyhodit z domova. Jo. Což si samozřejmě nevěděl. Ne, ale to je strašný, já se omlouvám, že o nějakých těch věcech jsem si četl před lety, no, to je sorry. A aby jsme uvedli lidi do toho, když začalo to video, tak já jsem se tady opakoval pár věcí. Ty jsi nevěděl, o co jde, a já jsem se opakoval, ty pak šel do armády a Martin, pak se to dítě a říkám, do prdele! Jak jakože o tom víš, vole, nasrat? A ne, tak jak on říkal, jako, pak jedl tam, pak šel do armády, pak sežral to dítě, ale on hlavně řekl, že já nevím, jak se to vyslovuje ve francouzštině, nebo něco takového si řekl, že jo, jak se to tak četl. A já jsem si říkal, počka, Francouz, který hodně jedl, a to je nějak 19. století, co já vím. Je to 19. století. A ten by... To sedí na tohle toho a ten tuším, jako, to je neprokázaný, že sežral to dítě, ale to z nemocnice zmizelo to dítě, jako, to šlo. Je to tak. A on byl v té nemocnici a měl hlad. Takže jako, to je... No, to je přesně příběh, který mi se dostane jako hezký, no, prostě. No, tak je to sorry, tak, že ty věci znám, no. Každopádně, potom, co ho teda odešel z domu, tak on se potuloval po okolí s... Nejdřív partičkou zlodějů, s tím, že teda pro zloděje je trochu problém, když žere opravdu za 10 lidí, a to fakt nepřeháníme. Problém je v tom, že tady se fakt nepřehání s tím jeho, jak jsem říkal, apetitem, ne proviantem. S tím, že on teda odešel od tady té party a přidal se k cirkusu, kde vyloženě jedl pro diváky absolutně všechno a v obrovských množstvích. Došlo to tak, že nejedli jenom jídlo, jedli různý korkový zátky a kovové věci a kameny, což běžně jíš kameny, ale načež to došlo tam, že je snědl kočku živou, ze které vyzvrátil pouze chlupy a kůži. A následně polikal úplně běžně hady, různý brouky a štěňátka. Jo, pohoda, okay. Normální frajer. S tím, že možná chápete, proč tak moc smrděl. A s tím, že se počítá tak, že on se dostal jednou s tím do nemocnice, ale to se dostal až potom, co vstoupil do armády, protože není nic lepšího pro to, když máš velký hlad, že vstoupíš do armády, no, jako, jde 4x z přídělu a stejně mu to nestačí. Armáda je legendární tím, že má hodně jídla pro všechny. Jo, no, jako. Tak. Tam skončil v nemocnici po tom, co mu museli jako udělat průjem. A teda tam ho začali fascinovaně studovat lékaři, jedni z nejlepších lékařů té doby, takže oni to velice dobře dokumentovali, tady ten jeho problém. A oni byli fascinovaní a nechápali, jak je možný, že v první řadě je živej a že je schopnej tolik jíst. Nakonec se dostal takovou krátkou kariéru jako špiona, protože zjistili, že je schopný sníst absolutně všechno, jo. Tak mu dali, tak vzali nějaký papír jako zprávu, dali to do nějaký dřevěný krabičky nebo kovový, už ani nevím, a dali mu to sníst. Pak čekali, jak to z něj vypadne, no vypadlo to z něj, nevím, jestli úplně vypadlo, nerad bych byl u toho, a zjistili, že to skutečně funguje, udělali to ještě na jednom stanovišti a poslali ho k Prusům jako špeha, s tím, že mu dali jednu krabičku se psaním právě do žaludku, nechalo to sežrat, a aby to dal nějakým důstojníkovi v zajetí. S tím, že vzhledem tomu, že on neuměl ani slovo německy,
tak ho prakticky instantně frajera, který měl velkou držku a smrděl a neuměl německy, tak ho instantně zajali. A začal ho teda vyslýchat, nakonec teda zjistili, že jo, on skutečně má něco v tom břiše, tak si počkali až to. No, protože to, jako to, že to dokážete sežrat, jako neznamená, že z vás bude super špion. No. Tam trochu selhali v tomhletom. Jako, to úplně nevyšlo. Protože ono jde i o to, že když jako posloucháte jeho životní příběh, tak vám dojde, že on byl jako docela blbej, ale jakože hodně, jo. Jakože prostě, že to možná to, že žral, bylo jenom proto, že nevěděl, že může přestat, jako jo, skoro mi přijde, jo. Přesně tak. Jo, už se blíží. Výborně. Nejenom jako blíží, jako jo. Vyloženě tady vidím na mapě. Aha, aha, aha. To je jídlo pro nás, kdybyste chtěli vědět. Tohle to ne... Fakt máme hlad, tak jo, triplo hraní. Přesně tak. No, nicméně, to, co se právě stalo, je, že on teda vykadil tu... No nicméně, už tam dí, hele, to. Jo. A tak, už je tady. Jsem si nějak zadechal z toho, jak jsem seděl. Špion v armádě. Aha. Chytili ho, vykadil schránku, otevřeli schránku. Co v ní bylo? To bylo na tom kusu papíru. Haha! Odvedl si... Bazinga! Sakra, ho! Ho ho! Odvedl se pozornost, jo. Posledně... Nechte si ho! V podstatě tam nebylo nic důležitýho. Oni počítali s tím, že ho chytěj. Jo. Takže tam byla jenom taková informace pro toho důstojníka, hle, kdybys něco zjistil, tak nám... Dej vědět. Dej vědět, no. Takže nejenom, že Prusové byli nasraný, naštvaný, pardon. Aha. Ten milej Tyzlán taky. Myslíš, připravil nějak mluvit, to mi přijde. Protože on očekával, že nese nějakou extrémně důležitou zprávu, že jo. Mm-hmm. A zjistil, že mu tam dali takovouhle banalitu. No tak Prusové byli naštvaný, tak ho ještě trochu pomůčili. A udělali takovej umělej soud. Přičemž nahráli až do úplného konce, že ho popraví. Aha. A teprve na konci, když už ho měli popravit, tak řekli, joke. Joke's on you, you French. Mě bych tam nazval, no. Sprostý stanov. Fucko. Přesně. Fucko. Tak a poslali ho zpátky. No, s tím, že on když se vrátil zpátky, tak přišel do Truma a řekli, že už nechce být takový, jaký je, ať už ho... Když už ho to nebaví, měl už docela namále, že jo? Měl hlad, no. Akorát doktoři ho nebyli schopni spravit. Takže on byl furt v nemocnici, doktoři se ho tam chtěli nechat, když oni s ním měli jiný plány. Ostatní. Problém byl ten, že jak měl málo jídla, tak chodil po té nemocnici i po okolí, žral vše možný zbytky, pil krev pacientů. Jakože tím chci říct, ta, která byla připravená jako nutrice. A nejlepší je samozřejmě to, že teda kromě jídla, kromě mimina, já nevím, proč mám asociované jídlo s miminem, ale prostě tak to je, ale že jako v márnici, no, byli občas ano, okousaný krát, lidé. Xkrát ho chytli v márnici, když se tam chtěl přilepšit, no a furt ho tam jako nechávali. Problém přišel ve chvíli, kdy se ztratil novorozenec záhadně. To už bylo blbý a to už jako nikdy mu to nedosvědčili, nicméně už ho vykopli z té nemocnice a pak se o něm dlouho nevědělo. Po nějakých 4-5 letech byl nalezen v jiné nemocnici. Potom, co jako si myslel, že mu je jenom špatně, ovšem u něj zjistili tuberkulózu, na kterou on i umřel. A následně teda, když umřel, tak teda se pár lidí rozhodlo, že udělá pitvu. Mm-hmm. Prý ten smrad byl tak strašný, že se k tomu nikdo neměl kromě jednoho doktora, jako fakt profíka. Expert. A oni vyloženě je psaný v těch poznámkách jejich, že ten smrad byl tak odporný, že bylo nemožný veletý toho těla existovat na další na 20 kroků. Takže to prostě nešlo. Nešlo zvládnout. Tam on ho teda odříct a zjistil, že to tajemství v podstatě bylo v jeho obrovském žaludku. Že měl fakt nadměrně velký žaludek i jícen, stejně tak játra, žlučník, takže prostě trávení zvládal velice dobře. Bohužel ten žaludek byl samozřejmě kompletně plný hnisu, v podstatě pokrytý, byla tam spousta zánětů a tak možně, takže prostě to jeho tělo bylo fakt. A tak to víceméně co z toho plyne je samozřejmě to, že moderní medicína by mu poradila jak nic, že jo, jako. No, samozřejmě. Jo, protože co by si udělal, bys ho otevřel, vyřešil bys ty nějaký zahnislý věci a pak bys mu skřípnul žaludek, že jo. Jo, jasně, no. Si... Hotovo, jako, to tak, no. To je prostě blbý, jak ta moderní medicína je svinstvo. Jo. A jak si neví rady v některých věcech, no. Nemluvě teda o tom, že tam tak je otázka. Nejde, tam je otázka, ono ještě máme poruchy stravování, kde určitý enzym, který tě má varovat před tím, že jsi plnej, jo. Tak mu to nedělá, že jo, to je věc druhá, jestli on to měl, to tehdy nemohli vědět. Že jsme nebyli tak daleko. Nicméně je fascinující, jakože ano, tady to bychom vyřešili poměrně. A tak jako rychle. Tady jde o to, že i když máš ten problém, tak jako ty klipsny v tom žaludku jako docela řešejí. Se, když tam nejsi schopný víc fyzicky narvat, tak už je to jako docela jako to. Samozřejmě je to zase invazní proces, který je jako komplikovaný a ne, není to jako, že by to bylo řešení všech problémů, ale jako minimálně, když máte až takhle velký problémy, tak si myslím, že už jako není zase až takovej. Přesně. Takže ono těch jedlíků bylo jako víc, jsem koukal, ale tady ten je absolutně nejzajímavější a nejslavnější, protože to množství, on byl známý, protože byl schopný pozdřít množství hovězího masa, který vážilo stejně jako on. Což je jak?
Což to je Homer, že jo? Jo, plý cema sám. Pamatuju si ten... Tracker bylo... by mohl být. Ano, já se nespomenu na díl, to bylo ne Homer na cestě, to je něco jiného. Ano, nicméně Simpsonovi přesně, tam je všechno. Samozřejmě tak, jako, aby nebylo, že jo, po těch letech. Jo. Přesně. Ale tak jako ty bys si chtěl mít takhle apetit, nebo? Já jsem blízko. Zatím jsem nejedl děti ani zvířata, na to se ani nechystá, teda zvířata. Živý celý zvířata. Jasný. Nejedl. Zvířátka již běžně. Přesně tak, ano. Si myslím, že tamhle v té tašce nás čeká nějaká... Já tam kravičku. Přesně tak. Nicméně nechci, mě docela stačí ten můj apetit a to jsem na tom ještě relativně dobře, protože v určitém období jsem to měl tak, že jsem jako obědval dvakrát. Založeně jako v restauracích mi většinou to jídlo. Uznávám, že občas dneska taky Michelina uvaří a tak já, pak si telefonujeme, co je tam doma na večer a on říká, no, teď tam je ještě ta rejže s tím masem. Říkám, jo. Teď to bylo pro 3 lidi. No, ale to je i, to je, já jsem teďka nedávno, jsem měl tortelíny, že jo, a teďka on, tak jsem si to, že jo, vyklopil, jsem to všechno do toho hrnce, že jo, tak si to uvařím. A teďka, že jo, jím to tak, jak se tortelíny jí, samozřejmě rukama. A tak si tak jako to žeru a teďka už jako, hele, možná jsem, tak řekněme, 80% jako už jsem to a říkám si, jo, tady tohleto si zlouží tu nálepku dvě porce, jakože vyloženě, že tady to jsou skutečně dvě porce, že jo, tak to dojím samozřejmě, že to je 4. Jak jinak, že jo. Hele, já jsem ve svých studentských letech dělal takovou věc, jak jinak, protože máš různý vymýšlení, jak levně jíst, že jo. A já jsem měl docela rád práškovou bramborovou kaši. Ona byla výhodná v tom, že jsem tam prostě vzal s to vodou něco mlíka a měl si kaši. A když jsem k tomu měl něco, tak jsem do toho nakrájel, víš co. Jo. Tu nějaký salám, tu nějaký kus masa, nějaký sýr. Párek. A v podstatě to byla přesně, a v podstatě to byla taková kombinace šíleností, že jo. S tím, že to jsem měl třeba půl kilo až kilo. Proto jsi tam dal. Já si vyloženě pamatuju, že jednou jsem vzal dvě ty porce, dvě ty práškové kaše pro 4 lidi. Takhle z toho byl litr té věci, do toho jsem naházal ty hodiny a celý jsem to sežral. To je prostě vlastně pamatuju... ultimátní prasa. Tady jsem jedl velký pici, tyjo. Teďka, no, hele, teďka, jakože, no, že jsem ty velký prostě takhle a byl jsem to schopný sežrat a ještě jsem si k tomu dal to, to bylo v Británii, takže jo. V Pizza Hutu, že jo, velká pizza. Takže to bylo ještě s tlustou pořádně. Jo, kůrkou, s tou kůrkou, jo, jako, s tou kůrkou. Plus samozřejmě musíš mít starter, že jo, takže asi 4 chicken strips a ještě jsem to dorazil prostě brownie, prostě chocolate fudge brownie, jako je to. A to jsem byl schopný dát jako úplně bez problémů. A myslím si, že když je hlad, tak jsme schopní jako z toho sníst se teď hodně. Já jsem v tu dobu jako dost cvičil. To je ten výdej, tomu hrozně pomáhal, no. To já teď jsem taková socka, takže takový... Takže já na toho hodlám zase naběhnu, já se vrátím z toho, já se vrátím. Budeme teda obě dva, dvakrát, třikrát a akorát kočičky jsou roztomlý, ty ne. Ani jako psi nemám tak moc rád, ale nemám je zas tak nerad, abych je jet, takže. Přesně tak, já si myslím, že to můžeme jako nechat na soje prostě. Protože já mám strašně rád moji alergie na soju, takže to je reálně. Ano, skvěle. Dobře, takže proč to řešíme? Protože Tyrák byl desetinásobný jedlík a my ho nepřekonáme. Ale no, to prostě pořádně. No, a jako dítě žrát nemusel, no. Jako teda, no, to jako nebylo úplně fér. No, je vidět, že už prostě už byl fakt zoufalý. No jo, no. Zoufalý u tesánek to nechceš. Takže, no tak jako u tesánek byl zoufalý, bude taky. Takže děkujeme za vaši pozornost, zatím se mějte a čau. Nazdar, dobrou chuť. A viděl jsi ten stop motion film o sesánek? Ne, neviděl. To je docela brutál. Jo? Jako, není to dobrý, ale je to docela, jako, je to zajímavý. Je to zajímavý. Je to umělecký, je to takový umělecky zajímavý, jako bych to řekl.